Ahoj, já jsem Rodnis a vítám vás u sestřihu ze Counter-Strike Global Offensive a nejsem tu sám, je tu se mnou společně Bauchyč. Můžeš pozdravit. Haló, dámy a pánové, já vás zdravím, zdravím všechny Rodnisovo diváky, či náhodou kolem jdoucí hrajeme Dust 2, hrajeme kompetitivní zápas a jdeme to vyhrát. Dneska si tu zahrajeme, máme ranky, gol 4, gol 2. Co mi tady žvaní? Tady můžu mluvit jenom já. No, ale říkám. Lio Goršou, tvoje. Drž hobo! To jsou děcka, ty vole, úplně. Co to je sakra tady? You shut up, Nero! To bude ještě Nero. Zajímavý díl, to bude ještě hodně zajímavý. To jo, vole, to bude, vole, dech berou si nervy. Right. Shut up, kid. Eww. Shut up, kid. Ty vole, tohle přece nemůžu nahrávat. No. Yeah. Držte huby, čuráci, já natáčím, vole. Shut up, bitches. I am recorded. No, snad už to pochopili. Hovno, ty vole, to byl lucky, ale to byl lucky. A tak všechno se počítá. Jo, no. Ty to celé lucky. Ty vás tím po svých. One city spawn. No ale berte tu, co vypadá mi do vole. Kde jí máš vole tu bombu do prdele? Tady jí vyhodí někde do prdele. Co děláš kozy ty kokoté vole? Vyhoď mě tam. Are you fucking me? Pojď tam, pojď nahoru, vyhoď to. Tady, já jsem mrtvej vole. To je debil. To nejde. Tak to jsou idioti vole, to jsou fakt trolleri vole, co jsme chytili do týmu ty vole. Kundo. Co to mě tam jezdí za trabanty, vole? Ty vole, motorka. Hey, kid. Global hero. Go to zoo. Monkey, you are a monkey. Fuck you, monkey. Go to zoo, kudu. Go to zoo. Vydal, to tady jezdí zase, ty vole. Zrovna, to je, vždycky když začnu nahrávat, jo, tak mi tady musí něco jezdí. A do té doby nic. Do té doby je klid. Jo, poklikujte se tady, patrej. On dostal ban. Idioti. Jenom 30 minut, měl dostat 7 dní. Ahoj kámo! Co pak ty tu děláš? No to je mi líto, že jsi dostal headku. A ty další dostal headku, co tady děláte, Miláčkové moji, co tu děláte? Nope. Yes, motherfucker! No smoking, because Ronis is my friend, and I fuck you, because your little penis is very important for us. Já měl jít mate nádobí a bylo to. Já měl mít nádobí, ty vole. Please, kid Nero, please. Okay. Great kickers, and I kick you like. Shut up, homo. Please, yes. Bye. No, teď už nám chybí jenom ten už nemá šanci. Ten kdyby řekl ne, tak to, vyhodíme ho. Víš co, kikuj to, vole. Tak, a teď si to jdeme hrát sami. Teď musíme dávat jenom acy. Ahoj! Surrender, please, ne, díky, bo. Já jsem si vzít to AVPčko, on je na tom, na trespalně. Teď už nebude taková prdel. Tak co, hodíte mi tam granátek, nebo ne? No, ty jsme sem granátek. Pojď, vole, kámo! Ty vole. Zabil jsem 3, ale. No tak zkusíme to. To potahali, vole, docela. Očekovat situaci, je to tady čistý, docela dobrý. Doufám, že se toho nevšimne.
kdyby bylo nejhůř. Tak pojď. Docela dobrý. Takhle se to tahá, vole. Nazdar, kámo. Ty pičo, vole. A to má cenu 80 centů. Vole. Tak když jsi do bordelu a vidíš tyhle stěny, vole. Ne, že bych s tím měl taky zkušenosti, vole. Tak ty už jsi tam byl, aha. No tak tím je to jasný. Ty vole, ty idiote, dej mi to. Co si děláš, kozy, vole? Naval to. Tak to je v prdeli. Hoši, jsme v prdeli. Já jdu se 4 botama, vole, a jsem rád. Zabíjej to, ty vole, počkej, berem bota, ty vole. Ježišmarjo. Ježišmarjo. It's easy, man. Easy, man. So, okay, let's try some, learn some new slovíčka. Beatbot career. Kámo, beatbox. Tak tohle je zakončení dnešního dílu. Já doufám, že se vám líbil. Stejně tak jako mě, až na ten konec teda. Jo. Jo, no. Co tam děláš? Nic, hlavně, že máme rank down. Kam jsi zase zmizel? Nic, tady. No já nemám. Tak je až v pohodě. Takže tohle bylo docela zajímavý, jo. Tak doufám, že se nám to teda líbilo, mě jo, ale mohlo to být teda lepší v podání, že jsme mohli vyhrát. Jo no, každopádně určitě dejte palec nahoru tohle videa a uvidíme se příště. A můžete se podívat ještě na Bauchyčovo kanál, který bude v popisku videa. A jo. Já se na vás budu těšit zase u dalšího videa. Doufám, že bude lepší než tohle. Mějte se. Mějte se pěkně, ahoj. Čau. Mrdat, vole.